A opět se hlásí doktor se dalším dílem ze hry File Station. Poslední stanice, finální stanice přijde možná už brzy, nevím, uvidíme. Ale každopádně já tady mám pár věcí na splnění. Počkej, jsme uložený správně nebo nejsme uložený správně, nevím, uvidíme ho. Zůstaňme tady, ano. Ano, ano. Zastavte vlak! Prosím. What the fuck? To jsou ty kapsle! To jsou ty kapsle! Strojvůdce! Jeďte po své trase! Že? Brzy zastavíme, nebo co? Jídlo. Mimochodem zjistil jsem, že ve vlaku můžu vyrábět věci, ano. Wow, co je tohle? Ale... já nevím, jestli ta hra mi to jako někdy řekla vůbec, nebo... jestli mi to nikdy neřekla. Jestli nejsem jistý. Totiž... jídlo... medkit... Protože jako ještě kraftit do toho, tak už nestíhám vůbec nic. Jo, světla, holy cow, kde to jsme? Tak, kam jedeme? Tady totiž můžu kraftit, tady je tohle, můžu tady vykraftit medkit, craft, boom, boom, boom. Jídlo asi ne, tyjo. Ale jako nábojů můžu... Tahle hra je překvapivě akční, tyjo. Já si myslím, že to je velmi takový jako omezený ty náboj... jo, jako... Oh! Počkej, what the fuck? Já si můžu vybírat i kam jedu? Počkej. Oh no. Říkala mi to ta hra někdy? Já jsem to jenom... přehlídl. Počkej, můžu si fakt vybírat, kam jedu? To musím zjistit. Sákryš, to jsem nevěděl. Tak, brokárna. Máme náboj docela dost. Tady jsme byli nebo nebyli? Tady jsme byli, ne? Minulý, nebo nebyli? V minulém videu nebyli. Některé věci jsem hold minule minul. Na videu, což bohužel, no, se nedá nic dělat. Vyžaduje spojení se zdrojem energie, ok. Pokud natáčíte videa nebo streamujete, tak buďte si vědomi toho, že občas prostě nějakou věc přehlédnete, protože se snažíte, řekněme, dávat pozor na spoustu jiných věcí. Ok. A... a některý detaily hold, občas si nevšimnete nějakých dveří, občas si nevšimnete nějakého poklopu a je to no. Hnedka je to. A člověk prostě... není dokonalý tvor. Dobrá, tady máme židle. Ok, tady je to zabarikádované, takže budou muset obejít. Předpokládám, že nahoře budou nějaký nusáci. Jednou jsme se jemuli z židlí, na druhýho tady židlu. Nemáme a není tady nic. Přišlo, že tam něco svítí chvilku. Vezmeme asi brokovnici. Tak, to bude ideální v tenhle případ. Já jsem tuhle hru bral víc jako stealth akci a ona je docela jako akční, nebo dá se hrát akčněji, zvlášť s tím craftingem, jako, na který jsem přišel, až tady budu v jakým videu. A potom řekl, že noc přichází na svět, nebo sestupuje na svět. A on a ostatní jako on hvězdy na nebi. What? To je teda pěkně divný sen. A taky měl pušku a
na sobě čepici. Jako kovboj? Ne, spíš jako lovec. A my máme takovou čepici. A my máme, ale my nemáme pušku, my máme brokovnici. Puška není úplně brokovnice, že jo. Tady jsou dveře dál, to můžeme jít dál, ale já půjdu prvé nahoru se podívat. Tady nějaká šachta. Našli jsme to nějaký bordel. OK. Jdeme dolů, tady otevřeme dveře, kde bude spousta potvor. Ne, je tu jiný vlak, je tu další vlak a nějaký prolezlej. Počkejte, náš vlak? Oh no. To fakt, vezmeme si větší kalibr. To je nějaký... Je označení stejný, ale... Doufám, že ne... Počkej. Wait. CN0 se... Hej, to je úplně stejný vlak, jako jsme máme my, a tohle bylo stejné označení, jako bylo na začátku, a tady je úplně stejný poklop a stejný dveře. What the fuck is going on? Co se to tady... Tečou vám zásuvky. OK. Deja vu. Tam ani nemůžu. Je to trošku jiný, ale... Není? Pomoc! Pomozte mi! OK. A dál jí nemůžu. Nebo můžu, ale kamera se dál neposouvá. To je nepříjemný, to nemám rád. Neviděli jste někdo tady takovýho hnusnýho, slizkýho... Ne? Dobře, hoši, tak já půjdu zase asi. Chcípněte vy, sviňáci! Ty, to by šlo. Můžem to hrát trošku akčněji, ne? Teda 0,7, to bylo i nahoře 0,7, what the fuck? Ow. What? Výborně. Ow, what? Oni můžou na mě útočit? OK, zrada. Co nějaký jiný schody. Tady na mě nemůžou ale útočit, že jo? Ne, já jsem byl trošku víc, než jsem potřeboval. Co je tohle? 01, 02, 03? What? Červené světlo. Skřínka. Šroubek. Šroubky, ale jenom jeden. Jeden šroubky jsme našli. A, 3228, výborně, našli jsme kód. A mrtvolu. Je mi to k něčemu? Kde jsem? Oh, já jsem to prošel celý zpátky. Wow, zajímavé. A baterka. Hezké. To je ono? To je ono asi, že jo? Ano. To bude ono. Klop. Teď jsem to napojil, ne? Charge 0. Nebo to musím ještě nějak aktivovat? Nebo to už je jako... Vypadá, že to je... Baterka tam je. Majznu do toho pěstí, nic se neděje. Střílet do toho nebudu. Zkusíme to zadat. 3228. Vypadá, že dobrý asi. OK, cool. Wow, co to bylo? Co to bylo za stanici? To je čím dál tím divnější teda. Je to tady čím dál... Počkej, já nemůžu dělat jídlo, tyjo. To mě teďka tak docvaklo, že jídlo dělat nemůžu. Můžu dělat medkity, ale nemůžu dělat jídlo. Zajímavé. Ty jsi skoro kaput. Všichni jste skoro... Jep, což je jep. Damn, sakra. Sakra. Potřebuji pomoc. Ještě vydržíš chvilku. Oh, wow, bílý. Něco se děje. What the fuck. Bílá záře.
Tam byl nějaký oko divný. Moje oči! No, čeče, moje taky. Já mám poslední dvě jídla, což není dobrý. Tak. Okej. Kryt musí být blízko. Já nestíhám všechno sledovat. Všechno tak krásný, hezký tady. Nemůžeme tady něco teda... Tady lékárnička tohle, nic se tady jinýho kraftit nedá. Tady tohle. Tady jsme na mapě. Ne, nemůžu. To jsou jenom popisky tady. Ok, dobrý. Ne. Vezmeme jídlo. Pojďme vzít jídlo. Někdo má hlad, myslím, že tady... Někdo má hlad? Měl někdo hlad? Ne? Wow. A skála. To je, ty máš zlat, okej. Okay. Dobrá, z někdo nám zase krvácí. Jajajaj. Skála, zase taková hora obrovská. Okej, okay, tohle to dáme dolů, tohle to dáme dolů, tohle to dáme dolů, je to dole. Už jsme tam, boha jo, já už nemám, můžu ještě vyrobit lékárničky mimochodem, když jsme u toho. Jedna, dva, ty vole, já můžu vyrobit lékárniček. Okej, okay, lékárničky pro všechny. Všichni budou zdraví. Kašlu na vás, už jsme tady. Okej, okay, to vydám ještě lékárničku, ať se neřekne. Mají zase, dorazili jsme, hez, jsme tady. Co to znamená? Jsme v krytu? Jsme u krytu? Dorazili jsme do krytu? Nemám zbraň u sebe, takže tohle nebude akční mise nejspíš. Act complete. Dovezli jsme 5 doprčíc, tam jsou achievementy za 6. Takže jsou tam achievementy za 6 lidí, já jsem dovezl jenom 5 lidí. Já jsem mu nemusel dávat ty, já jsem mu vlastně musel dávat ještě to jídlo. No, tu lékárničku to už nepotřeboval. Dobrá, tak jsme získali nějaký peníze, 120, 200, jo tady celkem ok, on to počítá ze mě. 404, 5 pasažérů, sakryš, jeden chyběl do prkínka. I v tom předchozím chyběl jeden. Tam jsou achievementy vlastně 3 takový, že první je za 3 dovezený, pak za 6 dovezených a zase za 6 dovezených, takže to nic, 4 náboje, co je tohle, to nevím, co to je, tohle, to nějaký upgrade, asi 6 prášků, to bude asi na lékárničky, to nevím, co je tohle, to exit, ok, complete, tak hoši, jak se vám, tu je sníh tady, kde jsem zebral druhou flašku, My osadníci víme, jak já nevím, jako, jak přežít, nebo něco takový. Dal jsem ti všechno, co jsem měl. Doufám, že v krytu nebudeme potřebovat peníze. Je to jenom škrábnutí. Proč jsi to vůbec zavázal? Bylo mi řečeno, že umíráte. Proč jste mě vůbec volal, když jste v pořádku? Okay. Hej, řidiči, díky za záchranu. Trošku jsem si pohrál s tvojí bouchačkou. Teďka má lepší průraznost. Jo, já se vyznám. V takovýchhle věcech. Nemáš zač a hodně štěstí. Ok, cool. Nemůžu vám dostatečně poděkovat za to, že jste mě zachránil. Ale jo, můžeš. Rozumíte nám? Můžete chodit? Vypadá to, že to je ten chybějící článek. Zavolej Davidovi. Hned, jak je to možné. OK. Nazdar. Te pero sombrero. Čau, šéfe. Co vám tak dlouho trvalo? Risto není tak daleko. Tunel? Příteli, cestou sem nejsou žádné tunely. Měl jste minout pouze 2 města, nebo projet dvěmi městy a to je všechno. To je divný. To teda jo, kámo, tam fakt byl tunel. A opakoval se. Oh, velký kryt. Samozřejmě, samozřejmě, postaráme se o ně. V krytu je stále místo.
a vyběžte dolů a jděte za mým šéfem. Má něco důležitýho, o čem si chce s vámi promluvit. Půl, ještě něco? Telefon, říkáte? Jeden je dole. Pero sobrero, co to je? Civilisté 12542, zaměstnanci laboratoře 64, jeden neidentifikovaný objekt. Počkej, můžu jít nahoru? Tady jsem ještě. Hello. Nezapomeňte naložit pohotovostní zásoby. Brzy uzavřeme nákladový výtah. OK. Open. Asi dezinfekce, či co? 2000 kilometrů. 2000 kilometrů. 2000 kilometrů. To je sakra hluboko. Jako dva kilometry by stačilo. Ne? What the fuck? Ne, já už jsem vodizifikovaný až kam. Čepic. Hezký výhled. To teda. Něco pěstujou. Prosím, nic nesahejte. Kus jenom v halách, v chodbách. Kdo s tím vůbec přišel? Nějaký oblečení. Hello. Capture it in the locally. Jakože ho tady, zajali jsme ho tady v okolí. Bylo těžký ho nějak spacifikovat. Žádný zprávy. Žádný nový zprávy. Zde se snažíme přijít na to, proč plyn lidi tímto způsobem ovlivňuje. Zřejmě, nebo zjevně je navržen tak, aby povzbuzoval pozitivní vývoj buněk. Ale jednoduše znamená to, aby tě to udělalo jako chytřejším, rychlejším. Jen si řekni. Avšak funguje to, tak toto funguje pouze v minimum případů. Ve většině případů to vyústí to, co máme tady v té nádrži. OK, takže měli nějaký plyn, který měl prostě lidi vylepšit, řekněme, ale to funguje jenom opravdu v minimech případů a ve většině z toho udělá takovýhle ty hnusáky. Příklad 2 kapsle, ano, OK. Tady bylo ještě něco? Ne. Moc ti o nich říct nemůžu. Dokonce nejsme schopni určit ani materiál, ze kterého jsou ty kapsle vyrobeny. Počkej, takže to není jako ani tady ze země, nebo co? What the fuck? Vůbec se mě radši ani neptej na ten plyn. OK, a víte něco vůbec? Za 42 experimentálních subjektů ovlivněných plynem z A1 a A2 kapslí, 41 subjektů dosáhlo nepřátelského HZ2 stavu. Jeden subjekt je monitorován. To je zajímavá úspěšnost. Hej, telefon! Volaný účastník je nedostupný. Prosím, opakujte volání později. Náboje. Obchod. Jej, co je tohle? Faster reload. Extended clip. Kolik máme peněz? 760, mám docela málo peněz, tyjo.
Já nevím, náboje úplně nepotřebuju, jídlo potřebuju, jídlo rozhodně potřebuju. A jídlo nemůžu koupit, si děláš srandu. Počkej, co tenhle Jouda? Zdá se, že ještě nenaložili kontejner s jídlem. Ty vole, to je skvělý jídlo, to je jídlo, co potřebuju. No nic, tak koupíme aspoň lékárničku nějakou, jednu, dvě koupíme třeba. Náboje, tyjo, potřebujeme náboje. Koupíme jeden náboj. Brokovnice ne, já to moc nepoužívám. To je dobrý, to najdem. Já nevím, jestli budu muset kupovat ještě jídlo třeba někde. I projdeme dál. Tady je věcí. Tady je věcí, do prčic. Rada nebyla schopna rozhodnout, který národ bude ovládat ochránce. Proto jsme vytvořili neutrální centrální procesor. Tím jsme vyplýtvali spoustu produkčního času. OK, a co je ochránce? Kdo je ochránce? Kde je ochránce? Wow, hala. Nemáte tady jídlo? Hoši? Zdá se, že všechno, co potřebujeme, je naloženo. A jídlo? Jste si jistí, že je uvnitř kontejner s jídlem? Není, je nahoře. Víc jsem ho tam viděl, máte tam i dokonce papírek. Přijďte všechno, ale tady jsou dveře ještě, okej. A. Vážně, kam lezeme? Lezeme takhle. Mozek. To bude ta centrální... Já vím. Nemáme moc času. Toto je ochráncův centrální procesor. Rada nás přidělila, abychom ho rozvíjeli. Nyní ho musíš doručit do metropole co nejrychleji. Když nad tím tak přemýšlím, proč by se Thornton vzdával jádra. Pokud vím, tak už není na naší straně. Moje asistent tě doprovodí. Pomůže ti nastavit ten mozek v metropoli. Připravit. Naloženo? OK. A můžu koupit někdy to jídlo třeba? OK. Čekám na tebe ve vlaku. Dobrá. Můžeme jít dolů? To vypadá, že jede dolů. To rozhodně nejde dolů. Jo, to mě zavezlo sem, OK. Zaveze mi to ještě níž? No úplně dolů mě to nezaveze. Dobrá. No, já jako asi nepotřebuju... Co? Jídlo potřebuju, no. Prčic, ale to tady... Co ty kontejner? Oni fakt nenaložej to jídlo, hele, oni to nenaložej. Oni to tady zůstane, normálně oni chcípnou bez jídla. Myslím, že tři kontejnery jim stejně nevydrží. Jako na dlouho. Tady máme lístek, už jsem si říkal, kde je. 7365, výborně, co to je? Všechno je už teď naloženo. Opatruj se. 7365. 7365. Wow. Jedeme do další epizody, pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry The Final Station. Bude příští epizoda, ta finální, bude to poslední stanice naší série, nevím, uvidíme, každopádně pro dnešek je to všechno, ještě jednou díky, mějte se krásně a čau.